Přifičila nezvaná navštěva a tobě se nechce zbytečně vyvařovat? Ukažu ti fintu, jak to můžeš bravurně vyřešit. Lístové těsto rozmotej, posyp solou, dej si ruma, zapij kolou. Hoho! Kurňa, já jsem básník. Popel z dětka naškrkaš a než další sloku vykrkaš, přidej ještě papriku. Provencalské koření je do žradla, hlavně ho nehul, ať vypadá, jak vypadá. Hohoho! Nahoru dej gouda sýr, když si bohač emmental, sýr tam prostě musí být. Já si aj dám, bo dodám, nebo dám. Hohoho! Nakrájanou cibulu a kečup navrch rozhazaj, na kraj polož parkuňaku a smrtni těsto jak špeka na učňaku. Přidej druhý, zase rolba a pak třetí, tvoja volba. Rolatku nakrajaj a pomazej vajcem, dej si ruma a zapírajcem. Ho! Na plechu to zase pomaš a dalším rumikem se promaš. Pekač praskni do truby a jestli se ti praší od huby, další rum si dej a už nezapíjej. Navštěva je za dveřma, kurník. Motám se jak carský důstojník. Tudyk máte, přátelé, rád vás vidím. Nevím jak vy, ale já se klidím. Ha! Co se s váma budu srat? Jeste pite, já jdu spát. Ha, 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 ha. A jak to robíte vy s občasnýma nezvanýma navštěvama? Napiš do komentáře. Mám vás rád jak lázeňská veverka. Váš ostravský gastrošef.